Jo? Hrubý spito. Velký, silný, tmavovlasej, oči jako kůň. Neviděl. Musí tu být, zbláznili jsme se ve stejnou dobu. Hovno! Co mu je? Zdravím všechny hráč Minecraftu, já jsem za a vítám z Rošera. Tentokrát to bude Roblox. A zahrajeme si minihru tady Magnet Simulator. Vlastně o co tu jde, já se tady zdovoleně vypnu, no tak já se nechám trade zatím. To tady je o to, že prostě sbíráte penízky a tak já se tady už něco nazbíral, bych měl aspoň ten zlatý magnet a nemusel fuk chodit na to. Určitě to znáte od House a ano, trošku kopíruju, řekněme. Ale začínáme teda úplně od znova. Já když jsem to hrál, řekl jsem si, jako já už to našel dřív, jaký house, ale já jsem to i hrál. Ale zatím jsem z toho v tu dobu ještě nechtěl, ne, teda neplánoval žádný takový video. Takže jo, a já se tady hnedka jako za začátku, když dám rybert. Čekaj, kde se to dělaly ty ryberty? Tady? Ne. Tady. Jo, jo. Přidal jsem update, mimochodem. A to konkrétně takové, že... jak říkám, jsem to hrál, ale před... No, myslím včera nebo dneska, jsem jistý, jsem přidal update, jo. A ten update je celkem velký. Že jako první mě by celkem zajímalo, co je v tomhletom domku. Jo, to jsou ty magnety za liberty. No za ty coiny. No. Na to se asi dneska nepodíváme, řekl si, že z toho udělám asi celou sérii. Menší, takže... jo, jako nebudu to samozřejmě každý den, ale tak obden by to možná šlo natáčet. Co to koukám, já to natáčím. Počkej, proč mi to je na 11 FPS? 23 FPS. Já, lidi, já to měl natáčet. Zdravím všechny hráč Minecraftu, já jsem za a vítám z Rošera. Tentokrát to bude Roblox. A zahrajeme si minihru tady Magnet Simulator. Vlastně, o co tu jde, já se tady zdovoleně vypnu, no tak já se nechám trade zatím. To tady je o to, že prostě sbíráte penízky a tak já se tady už něco nazbíral, bych měl aspoň ten zlatý magnet a nemusel fuk chodit na to. Určitě to znáte od House a ano, trošku kopíruju, řekněme. Ale začínáme teda úplně od znova. Já když jsem to hrál, řekl jsem si, jako já už to našel dřív, jaký house, ale já jsem to i hrál. Ale zatím jsem z toho v tu dobu ještě nechtěl, ne, teda neplánoval žádný takový video. Takže jo, a já se tady hnedka jako za začátku, když dám rybert. Čekaj, kde se to dělaly ty ryberty? Tady? Ne. Tady. Jo, jo. Přidal jsem update, mimochodem. A to konkrétně takové, že... jak říkám, jsem to hrál, ale před... No, myslím včera nebo dneska, jsem jistý, jsem přidal update, jo. A ten update je celkem velký. Že jako první mě by celkem zajímalo, co je v tomhletom domku. Jo, to jsou ty magnety za liberty. No za ty coiny. No. Na to se asi dneska nepodíváme, řekl si, že z toho udělám asi celou sérii. Menší, takže... jo, jako nebudu to samozřejmě každý den, ale tak obden by to možná šlo natáčet. Co to koukám, já to natáčím.
Počkej, proč mi to je na 11 FPS? 23 FPS. Je, lidi, já to měl natáčet. Všem to natáčí? Jo. Tak, teď akorát potřebuji vyprout tady to nahrávání. To z toho bude nahrávání. Tak. Teď už to vidíte přes Fraps. Já to tady vidím už kolik FPS to natáčí, takže... Mám tady jako hezky Fraps, tak... Dobrý, můžem hrát dál. Takže snad to vidíte v tom stejném tom, jak to vidím já. Tady schodím, nebo spíš vypnu prostě tohle, ať mi to nežere. Procesor. Zbytečně. Dobrý. Tak. Takhle se tohle sbíráme teda. To vlastně moc nic co říkat. Hrál jsem ještě předtím, než jsem začal nahrávat, takže jsem hrál. Rebrdla, tady vidíte, že mám nulu. Každopádně mi fakt tomu, jak se tady dělají ty rebrty. Když dají tam rebrt level 1, co to udělá? To mi i oha, to je za robuxy. Rebrty, co tady? Jo, tady mám dány ty magnety, aha. Já fakt nevím, jako, jak to si dělají ty rebrty, protože já už to fakt jako dlouho nedělal. Kde pak se to dělalo? Co to tady? Rebrty magnet? Ne, fakt někde to tu není. Takže já nevím, jako, kde se tady dají dělat rebrty, když se tady... Když tak mi to do popisku napište, pokud to tady nezjistím. Tady to taky nejde, uvidím si to tokeny, to mě stojí robuxy, že jo, který nemám. A tady to je ten index, tak index mám tady. Tak to Galaxy Wolfa to bych chtěl mít. Jinak lidi, teď už to asi vidíte bez rámečku. Takže yes. Asi vidíte. Fuck, já. Co se tady kde se děje tady brty? Každopádně. My máme 300. Dobře, já si nebudu asi ještě šetřit na peta. To je zatím, já si budu šetřit na ty magde... Ježišmarja. Na magnety, aby si potom mohl koupit lepší. Protože potom už to půjde rychle, budu rychleji sbírat ten magnet. Teda rychleji sbírat ty penízky. Dneska jsem měl zrovna jako chuť natáček. S natáčím, ačkoliv já vím, já mám už roztočen spousta videí a pořád jsem strašně línej si to sestříhat, protože nevíte, jak otravný stříhat videa. Olka, tak ten je třeba mega nalevlaný. Tohle jsou třeba peti z tady toho vajíčka, jo. Takže, no, to je skýpek, tam jsem moc neviděl, ale no. Můžu tu běhat? Nemůžu. Space magnet. A tak to stojí robuxy, že? Nebo to se vsadím, že to stojí robuxy. Počkej, když je na to vlítne, tak... Co? Dělá to něco? Asi ne. A podle mě by to aj tak stalo robuxy, takže... něco, že? Bych se teoreticky mohl podívat teď na house, že? Jak dělal ty rebrty. Chvilku počkejte. Podíváme se, jak dělá house rebrty. To bude trvat. A nebojte, já už jsem naskillený googlič, takže... Ještě víc. Šedu. Ach jo, no, já s tím budu hrát, než se mi to tady načte ta stránka, protože internet jako stojí za hodno. Čte. Tak mi to půjde teď samo, teď já nic nedělám.
A co, tak já zpívám na Hausův kanál, co teď vydal. Samozřejmě odebírám Hause. Co myslíte, že jsem nějaký trapak, že neodebírám Hause tady. První videjko to tady je a už jsem ho viděl teda skoro celý. A myslím, že to vůbec nebude problém, protože... Potřebuji vědět, jak on... Myslím, že rozhodně není k zahození, takže trošku nafarmíme a jdem na to, ať už snad podle mě do konce života v týhle hře nemusíme řešit baťoch, protože zaší současný kapacity 30... On tady má podle mě tady, a má místo tohohle toho, tak on tam má kolečko, jako... Chlapeta. A to já tam právě nemám. Protože trade enable, trade disable. Hele. Tu hubu vypnu každopádně. Samozřejmě tam dám zas jinou. Abyste to neměli samozřejmě bez hudby. Nebo ona je taková uklidnící, ale tak co, že? Já fakt nevím, kde to je lidi. Protože on má to ještě trošičku jinak. On má tady to okýnko, to, tak to má tady. Tady má zase tohle, jo. Tu hudbu vůbec tady nemá na zrušení. Tady má to samý, tady má Rebirth level, energy drink. Tady má zase tohle, tady to má stejně jak já. A tady, on má právě to kolečko. Víte? Takže já jako, nevím, no. Bohužel, fakt nevím, jak se to dělá tady někde, tady boosty, ne. Tady ne, tady vidím své pety, momentálně nula, tady jsme mám magnety, aha, to nechci rozhodně ani equipnout. Tak, co když ode mnou si z ruky ten gold magnet, ne, ne. Pořád to nefunguje. A ach jo. Hala, chci se mu tradovat. Ale kámo, nic nemám. Ok, já jsem ready. Protože já nic nemám. Magnet Wolf. Ok. Teda magnet. Kámo, co? On byl Magnetile Wolfa, to je jako fakt docela silnej, jako na začátek, když mi tohle dá, tak jako to já jsem boháč, protože čumte jo, píču za stovku, chápete, mně stačí sebrat jeden posraný magnet, a teda jeden penízek a mám stovku, jako mě už na to nestačí baťu, že kr. Jako really, lidi, mně to nestačí batoh, tak jako mně stačí teď jít sem a zpátek. A co ono mi to dává 90 korun? To je pravda, že jo, abych si mohl koupit, ne, teď nebudu koupovat, protože... Teď mi bohatě stačí tenhle, já fakt nevím, proč se mi ten účet teď tak laguje. Tak já si jdu koupit lepší bagl, protože... S tím základním maglem jako asi nic moc nenadělám. Každopádně já si tady dám nějaký dražší třeba tady, ten za 800, jak si potom koupíme. Dobře, jak já ještě tady chvilku budu šetřit stejně, bude rychlost. Tady se beru jeden peníze, jaká mám 150 coinů zadara, takže mám 800. A já si jdu pro ten magnet. Ale je, já nevím, proč mi to natáčí na jako 10 FPS. No. Tive, já jsem si restartoval ten počítač, ach jo. Tak mám vej ten blbost tady tu na zádech. Když tak, kdyby někdo z vás věděl, jak se dělá... No prostě, jak ten Rebirth funguje, teď v tom novém, mě to prosím napište do
do popisku, teda do komentářů, protože já fakt nevím lidi. A jako když to neuděláme, nepodíváme se na další různý světy, které třeba tady jsou, tady v tom portálu. Takže je to pravda, no to stojí 5000, už mám to, no tak buj. Jo, vlastně musím bez magnetu. Tak. Arem! Tady já jsem nikdy skončil, každopádně. Hele, já mám fakt jako teď hodně dobrou věc, jako takovýhleho peta, toho já jsem neměl, jako. Fakt. Každopádně tam to stojí 50 tisíc. Já bych si mohl koupit lepší magnet. Už mám teď 13 tisíc lidí, jako. Fakt mi pomohl, jako ten týpek. Tak mě zatím teď k ničemu, to aspoň chvilku to potrvá. Každopádně tady lepší magnet, ten by se hodil. No, teď to stojí už 35 000, 8 000. Pohoda. Jako, jestli se na to týpek dívá, tak fakt díky. Jež on je asi z Anglie, nebo prostě Spojených států, nebo nějak jedno. Si to vidíš, tak fakt dík, protože by to pomohlo, tak už mám zase malinký baťužek, tak si jdem koupit lepší. Shit lidi, 3000, malej. No dobře. Prosím, nechoď mi sem, mámo, jestli mi sem vlezeš. Ještě. Hej. Tady mají tady všichni ty nový skiny. Jo, já jsem si vlastně zapomněl ocenit to, jak jsem vysoký. Já jsem teď kvůli tomu strašně vysoký oproti tady těm, vidíte, jak jsem vysoký. To si můžete taky nastavit, jak budete vysoký, ale já se to asi oddělám, abych byl normálně vysoký, protože mi se to nelíbí. To jsou baťušky, že jo? Ne, potřebuju lepší magnet. Nebo jsem říkal lepší baťušek? Jo, to byl ten lepší batoh. Bang, mám 75%, prostě 75%, tady máme. Tak teď už bude chvilinku možná trvat, než to... Prdele, tady to... Hnul, tak. Já mám fakt tu nějakou zabugovanou, ono to jako nemělo vypadat. A taky se mi kurevsky seká, ale fakt jako lidi. Já nevím, čím to je, že se mi tak seká. Ale to není tím, že prostě, to není... Vina toho nahrávače, to je vina asi těch procesorů, protože to jako fakt se seká, jo, ale to se seká mně, to se neseká vám. Já vím, jak to zlepšit. Settings. Graphic quality. Graphic mod. Manuál. Teď už to seká nebude. Sice to budete mít v horší kvalitě, ale já věřím, že se z toho nezblázníte. Doufám, že to tomu aspoň trošičku pomůže. A že to odlehčí. Možná to bude tím natáčením teoreticky, nebo co mám zaplý za programy? Mám zaplý teoreticky ve prohlížeč, jo? Tak já ho vypnu. Se to nepomůže. A on to neodpovídá, dobrý. No je to o trošku lepší. Už to tak neseká, nahrává mi to na, no, tak na CFPS. No, tak by to úplně vypadat nemělo. Mělo by to být na těch 30 FPS. Normálně by to normálně mělo jet. Ale tak, to je asi tím, jak je tady hodně penízku a to musí furt vypočítovat něco. Ale jak se ještě točej, tak no asi to nebude zrovna nejlehčí pro můj procesor, ale... Tak teď už to všechno jede přes grafiku, že jo, ale... No právě grafika, to je moje slabá stránka. Kdybyste se mě ptali na můj grafiku, tak je to nějaká stará šitka od Intelu, takže... ne, opravdu nemám herní počítač. Takže musíte to brát s přehledem, že skutečně mám nějaký rozpočet, přes který to musíte předvat.
A do té doby, než se dotáhnu k těm 20 tisícům korun českých, abych si mohl koupit ten herní počítač, tak to bude asi chvilku trvat. Takže, i když jako pracuju na tom už, ale než si vydělám 20 tisíc korun, to jako nebude zrovna krátká doba. Když jsem si to počítal, vyšlo mi 5 roků minimálně, takže no, za tu dobu to už budu jak... No jako, za tu dobu teoreticky to bude 15. Takže v tu dobu budu opouštět školu. Takže nebudou povinnosti 3 roky. Potom budu chodit do práce. I když mezi tím samozřejmě, abych se na to ještě viděl, na ten komp, že jo, na lepší věci na natáčení, jelikož to opravdu mě to baví a nepřestanu s tím. I kdyby mi pod každý video někdo psal, což naprosto blbej a nikdo to nesleduje, tak aspoň tam vidím to, že mám těch 12 odběratelů a už jenom to, že jsem takový začátečnický youtuber, tak to pro mě opravdu hodně znamená, takže děkuju vám za to. Tyjo, jste teď úplně rozpovídal mega moc. Já za chvilku už budu mít 75 tisíc, a mě by zajímalo, já za to dostanu 100 tisíc, že jo? A to jako není zrovna nejmíň peněz. To už budu mít má tu pouštěnou. Lidi, dneska fakt vrčím, jako... Sice já tady na tom Forbesu teď jako nevidím, jak natáčím. Spíš... jak dlouho natáčím. Takže to budete muset nějak přežít. Ale jo, tady ten díl se mimochodem budu snažit vydat úplně co nejdřív. Takže... Ale by se říct, to video dotočím, jdu to se stříhat a hned to budu vydávat. A nebo to už nechám renderovat přes noc a zítra to už bude na YouTube. I když samozřejmě ještě tam nebudou takový ty konec, takový ten konec. 450 tisíc. Oh my god. Tak dobře, tady to já otevírat nebudu, to je za 50 tisíc, jo to už nechci. Nebo jako já si to o tom otevřu, ale jelikož, hele, já bych si možná mohl vydělat i tady, no i když, ona ta poušť jako, ona je celkem velká, i když jako, takže možná bych mohl i tu poušť tady. Teď co, já si koupím tu poušť, ono je to stejné, jako chodí jenom do těch 50 tisíc, který už jsou rovně celkem malý, ale tak cože. Každopádně už bych si mohl koupit ještě lepší, víte co, já si jdu koupit lepší magnet, protože s tady tím se mi to sbírat fakt nechce. Batok zatím nepotřebuju, ten mám dostatečně velký. No. Doufám, že vás bavilo video, no, série z Antichamberu, protože jsem s tím dal fakt záležet. I když to byl můj druhý průchod s hrou, tak už jsem jaksi věděl, jaký je konec té hry. Takže mě to moc jako nepřekvapilo, já to věděl, ale vás možná překvapilo, takže jestli vás to překvapilo, napište dolů pod video. Tady mám, to už nemám. A jo, tak na tohle to mám ještě. Jsem o 125 tisíc prostě lehčí. Tak, ty píču, co to založil. No když oni tady jsou i lepší, takže jako nebudu nic říkat, jo. A jako teď už mám jako solidně dobrý magnet, jako už to není zrovna začátečnický. Bych si možná mohl teď kupovat ty pety, protože oni mi potom zvýšej, ale to jinak jede teď. Protože oni mi zvýšej to, kolik vlastně budu dostávat za ty penízky, i když já teď dostávám 300. Když jsem ještě dostával těch 100, a už dostal 300. Ok, já si myslím, že mi za chvilku nebude stačit inventář. Sorry, že tohle video je takový zasykaný, fakt se za to omlouvám. Protože já nevím, co je s mojí grafikou nebo procesorem. Určitě, až budu mít nějaký, až si možná založím od PayPalu mé účet, jenom na internetu.
Ano, já tam budu moc streamovat a tam budete moc poslat nějaký ten donatíček, třeba těch 5 korun přispět na nějakou tu novou výbavičku v tom. Určitě sledujte moje live streamy, sledujte můj kanál, protože jo, teď byla celkem dlouhá přestávka, ale prostě teď jsem nějak neměl chuť na to všechny ty videa stříhat a tak chtěl jsem se od toho YouTube tak nějak oddychnout, abych nemusel každý den vždycky jít natočit video, potom druhý den jsem musel se stříhat a vydat a ještě natočit další video, aby bylo na zítřek zase co stříhat, vyvydávat, že jo. Takže, no, i když ono takhle většinou nevypadá, většinou to vypadá, takže, no, řekněme prostě tak, že, Kuněc, to chtěl říct, já se strašně teď omlouvám, jsem se tady teď zase. Jo, že to vypadá tak, že spíš jedno video si natočím, druhý den ho se stříhám, potom mám den volno. Potom zase to video natočím, ten další den potom volnu, potom ho zase další den se stříhám a vydám, potom mám zase den volno. Jo, ale jako na to, abych měl super známky na vysvědčení na pátou třídu, tak jako to nestačí, takže chtěl bych se teď víc prostě věnovat učení než YouTube, abych měl aspoň nějaký známky dobrý a neměl jsem kouli a zase nepropadl, nebo jako ne zase, ale abych nepropadl, protože to jako, to by se měl asi pořádný výprask, bych týden nežil. Doslova. Takže mám tady nový magnet. A ještě mi tady to nechci, to taky nechci, tohle to chci. Tak otevřeme si tady to vajíčko červený za tady 175 tisíc. Lava beer, new pet, no. Tak ukaž mi. Když jako mě je teď teoreticky celkem jedno, jak je silnej. No, jako je hodně malinký. A je i tak, že jo. Je to pomůže. Takže equip. Tak. Proč tak drží ty ruce? Co to je, ty ve? Kdyby mě zajímalo, proč to drží takhle. Má držet před sebou, ne? No i když, už jsem rychlejší, kámo. A já mám pořád 50 tisíc, no to je no. Tam to stojí 500 tisíc, že jo? No to je no. Já se teď vidím asi na lepší baťůžek. Takže úplně asi za chvilku budu muset končit, protože stejně jsme to udělali celkem dost a navíc, no, já tady nevidím čas, ale prostě jsme to udělali dost a zase nechci, aby se to video renderovalo jeden den celý, takže a tak to i občas vypadá, že třeba to video poslední, co jsem natáčel, jsem ty čímbru se uploadoval 3 hodiny, takže jako není to úplně tak lehký, jak si myslíte a pokud mi někdo do komentářů napíše, že dělám málo kvalitní videa pro neopanové to, že natáčím jeden rok, tak jestli to tam někdo napíše, tak mu zaspamujte, že ať se to zkusí sám, že to skutečně tak není lehký to video natočit, sestříhat a vydat ho. Takže jo, zatím naštěstí takovýhle komentáře jsem zatím neviděl, ale jestli uvidíte, tak rozhodně mu to napište. Pokud teda tohleto video bude mít sledovanost, tak doufám, že to budou všichni vědět na mém kanále, že pokud vy jste takový to spamer, tak si to nejdřív vyzkoušejte sami, jaké to je a potom až buzerujte ostatní, protože no, je to asi tak nejlepší věc, čím se poučit, zkusit si to natočit sám. Takže, jo. To je za mě teda.
Proč mi spamaři neměli spamovat? Jo. Tyve, to je tajma. Za to zase kdo ze mě. Tak jdeme daleko, tak jsem už ne, to už to nemáme. Takže 1 milion taky nemám. Ale teoreticky, my máme teď tohle, že jo? Tak já bych si ten 1 milion mohl vytvořit. Hele, já budu fakt za kamerou jako hrát, protože... Jo, jestli vás tohleto série bude bavit, určitě můžu investovat i nějaký penízky do Robuxu a koupit si tady, já nevím, třeba... Tohle asi ne, to bude stojet, kolik to stojí Robuxu. Že bych mohl prostě si přes SMSku koupit, nebo přes PSF kart, koupit 400 Robuxů, tak to asi u mě neuvidíte jako. Ale třeba tohle za 70 Robuxů, to je dejme tomu 50 korun českých, takže no, to není až tak drahý. Jo, takže tak. Co bych tomu, počkat, já bych si teoreticky mohl koupit ten další ostrov, že? A nebo bych si mohl koupit tamten, kde už jsou ty jako hodně dobrý, tady ty mince, řekněme tomu tak. Když na ten lepší batoh, to bych si mohl vidět teoreticky, ale on ten batoh je hlavnější, no, takže abych potom už nemusel díl, která furt chodit. I když oni ty mince, jak oni se moc dra, o tu, jak moc stojí, se tak moc nelišej. Takže, ne, tak si myslíte, jako tam u toho jsem dostal 150, ale to je hlavně tím, že jsem si koupil ten lepší magnet, jo. Ty magnety to jako nejvíc zvedají. A ty peti samozřejmě, ty to zvedají ještě víc. Pící pauza. Hraju jednou rukou. A nemůžu ovládat otáčení. Tak. Bych teoreticky, jestli chcete, můžete napsat do popisku, ne, komentář, já se to furt pletu, co jsem musel odnaučit. Že tam můžete napsat, jestli bych chtěl natáčet, teda, jestli bych měl natáčet s webkamerou. Jo, takže, víte co já udělám, jestli Smusa bude natáčet reakční videa, tak já mu pošlu přímo tohleto video a řeknu mu k tomu, toto je moje video, odpověz, jestli se ti líbí, nebo nějak tak, a bude prostě... Takže ještě dál, ještě tady. Kolik stojí? 7 milionů, 7x víc než ten, co si chci koupit. No si píčo. Ježiš, kolik? 300? 900? 300? 900? Hej, víte co, to nedává vůbec smysl, ta cena. Když si to vypočítáte, tak 35, když si tak řeknete. 35 je jednoukrát a to je tohle batoh, jo. A když si 35 dáte 7x do prostě 35 7x, tak vám vyjde mnohem větší číslo, že tady je ta kapacita, že to vůbec nedává smysl. Jo, jako nejsem zrovna nejlepší počítač, ale takovýhle základní příklad už jako počítat umím. A to si myslím, že vůbec jako není problém. Takovýhle příklad. Každopádně lidi, já to tady asi teda zapíchnu, protože doufám, že jste se všimli, že mám už svůj normální charakter. Aspoň takhle nějak, no. Jako tady to bych chtěl změnit, každopádně doufám, že se vám video líbilo. Určitě pokud chcete mě nějak podpořit, tak dejte odběr a pokud chcete další díl z týhletý, ještě tomu nechci říkat série, protože nevím, jaký na to bude ohlas, abyste věděli, do 5 dnů
tu chci mít jeden like minimálně, i když to asi dosáhneme, protože jo, dám si malinký hranice, protože když tam nastavím dva lajky, vím, že to tam nebude. Takže pokud chcete určitě, pokud máte channel na YouTube, tak abych natáčel dál, chci popisku videa, teda no prostě chci vidět jeden like na tomhle videu, což bude, asi tě, takže jo. Já doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr samozřejmě, pokud mě chcete podpořit, pokud se vám video nelíbilo, dejte dislike, já budu taky rád, když mi dáte dislike, abych věděl, že tuhle sérii nemám točit, nebo případně můžete dát i nějaký komentář, abych věděl, jak si třeba tady udělat ty Liberty, nebo tak. Takže doufám, že se vám líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, či komentář, zatím čau. Čau. Je to malinký mrvíja. Čau. Čau. Ču. Ne, čau. Wildfire getaway.